volnost. Když chci, tak můžu, a když nechci, tak nemusím. Takže člověk může jenom tak jít. Když chce, tak se zastaví a něco moc frnkne do nosu. The space between. The freedom to choose. Svoboda. Freiheit. Volnost. Volnost. Dovolte mi vás co nejsrdečněji přivítal na slavnostním zahájení 27. divadelní fóry. A já mám obrovskou radost, že dneska můžeme na jevišti Moravského divadla přivítat mezinárodní ansábl Schauspielhaus Bochum. Just arrived and then we hopped on stage, but it's very nice to be here. Actually a bit surprised by some moments when the audience, how quick they reacted. It's a beautiful little theater. It becomes also more intimate. Představení to bylo úžasné. Velmi dávno jsem neviděl něco tak upřímné. Fascinující. Nový život mě opět nadchnul. Byl to pro mě jeden z největších zážitků uplynulých měsíců.